Přitáhni ho! Víc! A narovnej se! Co děláš? Nenech ho utíkat! Bojí se toho biče. Táto, nech ho chvíli jít. Jestli nevšímej a koukej radši na sebe. Sedíš v tom sedle jako pytel. Slyšíte? To je žďárský pantáta. Velký statek lány polí a hlavně houfek krásných koní pomaštalých. Vidět je v trysku, páni, věřte, jedna báseň. Jo, a ten vpředu na ryzáčku, to je mladý pán. Nemá to s otcem lehké, pantáta je ras a tuze pyšná, nelítostná osoba. Grunt pro něj je víc než kde co živí kolem. Však to chce kočí Matěj tamté holce v šátku, co přiběhla včera, ještě rozmluvit, aby šla o pár čísel dál, že tady sloužit žádná teplá lázeň. Já pracovat umím, strejčku. Já se poručení nebojím. Co pak mladý pán? Ten je hodnej, po matce. Nikomu by neublížil. Ale... Táto, vždyť už nemůže. Chudák, má už toho rajtování dost. Na pána moc nevypadá, ale je hezký. Jak se jmenuje? Mladý pán. Víš, že tě ani nevím. Mladý pán, no. No. Jinak mu to nikdo neřekne. Matěji, vy umíte jména koní na spaměť a jméno mladého hospodáře neznáte. Vidíš, je to divné, ale neznám. Co ho držíš? Pusť ho! Pusť ho nadlouho! Vždyť tu není místo, jsem až u zdi. Nemluv, ať ti nezaskočí. A přidej! Jak můžu přidat? Já to věděl. Kdo je opatrný, skončí brzy v trní. Odpusť, Matěji. Skoro jsem vás porazil. Ty jsi... Marinka. Nová děvečka. Nic se ti nestalo? Ne. To je dobře, že jsi tady. Tak se sbírej. A Katě si oprášíš potom. A drž si čepičku, dělá se nějaký vítr. Opravdu? Taková fujavice najednou. Jdu radši zavřít hříbě. Vidíte, a já dala housata do zahrady. Je mankote. Podívejte. Márinka, oči navrch hlavy, ukazovala otevřenými vraty na náves. A kdo by se jí divil? Uprostřed květového prostranství, jak by ho vítr zlatě kartáčoval, stal zpříma krásný sněhobílý kůň. Svou štíhlou, ušlechtilou hlavou otočený zrovna sem do největšího statku. A kdyby jenom to, v sedle mu seděl někdo celý černý, sic vzpřímený, však černý klobouk přitisknutý na prsou, jak by ten jezdec usnul prostřed cesty. Nenech ho jančit! Přitiskni ho koleny! Pane, podívejte. Co je? Co otravuješ? Podívejte. Tam venku. Kručí brko. To je kůň jak pana. Ten člověk asi zaspal v jízdě, pane. A kůň tu zůstal stát. Ale koukni na něj. Na fešáka. To držení. Krk. A ta hlava, jako by jí tesel z kamene. Hej! Člověče! Slyšíš? Co? Dobrý pozdní odpoledne. Malinko jsem zdříml. Máš nádherného koně. Já ho koupím. Kolik za něj chceš? Za korálka? Není na prodej.
Ale nemluv do větru. Všecko je na prodej, jaké pak dlouhé řeči. Vážně? Tak víš co? Máš ho mít. Vezmi si korálka. A dej mi do učení tamhle svého syna. Do učení a do služby. Kluka. Co by ne? To stojí za řeč. Táto? To nemyslíš vážně? Mlč a poslouchej. Ale co jsi vlastně zač? Já jsem semhle támhle. Jeden den tady, zítra tam. Však jako ty, mám statek, dvory, les. Mladý pán se bude učit, co mu potřeba. Síle stromů, koňské věrnosti a lidské píly. To zní dobře. Takže se chystej, hochu. Táto. Svět ti prospěje. A tady ten karasaveček bude můj. Všecko se zběhlo tak rychle, že se Márinka nestačila ani nadýchnout. Černý semhle támhle napřáhl dlouhatánskou pravici a mladý pán s ním srovnal na to tata krok. A jak šli skrz ves kežďárskému lesu, slunce, co pomalonku padalo, je zlatě prosvítilo odzadu. Až zdálo se, že vznášejí se v chůzi, zatímco žďárský pantáta ved koně korálka dvořištěm k maštali a skoro při něm tančil. Pojď, korálku, budeš tady jako v bavlnce. A ze všech první v řadě. Mně se to, strejčku, všecko asi zdá. Viděl jste to? Mlč, ničeho si nevšímej. Taková hanba, syna vyhandlovat za koně. Tobě se něco nelíbí, ty holá holoto. Tak čelem vzad a máš, odkud jsi přišla. Pane, odpusťte jí. Ani nápad. Tady rozhoduju já. Na mou věru dlouho Márinka na žďárském statku nesloužila. Sotva noc a den. Ne, že by jí to bylo příliš líto, to zas ne, naopak. Stiskla Matějovi ruku a už běžela přes náves k smrčině, v které se před chviličkou ztratili ti dva. Běžela mlázím, pak vysokánským lesem, až do šera, až do tmy. Leč pořád nikde nikdo. Ani pak druhý den ve vsích a v planinách. Ptala se, vyzvídala, ale darmá řeč. Ten semhle, támhle a hlavně mladý pán, který jí nešel z hlavy, jak by se zdejchli z bezdejšího světa. Panenko, odpusť. Nepomohla bys mi trochu. Co? Kdo to? A stařenko, že jsem si vás sama nevšimla. Ukažte, co vy s tak velikým džberem. Ale stromky jsou v tom vedru po vodě jak divoký a já to sotva stihnu. Páničku, sad jak malovaný. Je váš? Sama jsem je všechny sázela. Jabloňky a hrušničky. Jenže v těch pár dnech letos dost se o ně bojím. Jestli chcete, pár dní zůstanu a pomohu vám. Dáme jim vody, že se budou potit. To víš, byla bych ráda. Jídla tu mám dost. A spát můžeš tady mezi stromy, v té velké boudě na seno. Budeš tu jako v peří. Ale abych tě nezdržovala. Jistě jsi měla někam namířeno. Měla a neměla. Chtěla bych najít jednoho mládence. Mm-hmm. Odešel před pár dny s takovým divným člověkem. Neviděla jste je?
Chlap chodí celý v černém od hlavy až po paty. Vysoký je jak věž. Říká si semhle tamhle. Ne, ne, neviděla, ale slyšela jsem o něm. A co pak? Že takhle chodí sem a tam. Jestli to bylo s koncem dne, už trochu k večeru. To jo, sluníčko lezlo za vršek a... Tak to mohl být on, semhle tamhle. Ale prý není zlej. Jenom napravuje, co den před ním zkazil. V té boudě, v tom hebkém seníčku, spalo se líp než v povlečené posteli. Jabloňky a hrušně, jak je voda povzbudila, voněly čerstvou, pronikavou zelení, tráva u země hedvábně šuměla a prostřed zpěvu usínali ptáci. Márinka po všem celodenním běhání a kropení spala v té okolní kráse jak dudek, první i druhou noc. Však na potřetí, pár hodin po půlnoci, probudilo jí cosi táhlého a teskného až běda. Co to je? Jakoby někde někdo naříkal. Haló, je tu někdo? Počkej, už jdu. Pro pána Jabloňko, to ty tak běduješ. Ach, ano, vždyť tě ta tráva celou udusí. Kde se tu najednou vzala? V tom heřmánku, v té poměnce a lopuší nemůžeš ani dýchat. Márinko, děkuju. Cože? To je dobře, že jsi mě našla. A že jsi mě oslovila jménem. Mě už tak nikdo dávno neřekl. Vždyť jsem žádné jméno neřekla. Kdyby se ti to ještě dvakrát podařilo, mohl bych se zase vrátit. Mohl bych být jako dřív. Pro pána krále, jsi to opravdu ty, mladý pán? To je ta služba, do které tě semhle támhle vzal? A já tě hledám po statcích a po dvorech. Jsem chvíli tady, chvíli tam, jako on, jako semhle támhle. Ale neboj se, je hodný. S otcem mi bylo hůř, uměl jen křičet. Jen strojit koně k parádě. Počkej, ještě mi neutíkej, řekni, kam mám jít, abych tě zase našla. To nikdo neví, jenom semhle támhle. Však řekni si o ten stromek, vezmi ho a zasaď tam, odkud je nejblíž k slunci. Počkej, počkej, mladý pane! Voláš mě, Márinko? Ne. Ne, babičko. Jen tady tenhle stromek probudil mě ze sna. Jo, někdy pod mě pláčou tichounce jak děti. A co pak? Nemohla si spát? Však jsem naspaná. Jenom se zdá, že téhle jablonice tu těsno vzdychala celou noc. Možná by chtěla do většího slunce. Jestli myslíš, vykopej si ji a odnes ji někam... Do sluneční stráně. Však ti ráda dám. Tolik jsi mi pomohla. Aspoň ti splatím radost. Opravdu? To jste hodná. A jestli na podzim bude mít jablíčka, přinesu k ochutnání. Márinka nesla stromek výš a výš. Tam bude slunci nejblíž, říkala si. A jak tak sama šla, zkoušela s jabloňovým štěpem zase trochu promluvit. Ale štěp ani nemukal. Jen se mu za chůze třepily lístečky a kořen voněl osychavou zemí. Lidí čím výš bylo tu pořád míň, však přibývalo křovisek a stromů. Kde pak asi je, mladý pán?
V co pak je teď zrovna zakletý? V šípkovou růži? V motýlka? Co říkáš, panenko? Ti ptáci vyvádějí, sotva rozumím. Je, to jsem se vás lekla. Dobré odpoledne, pane. Kde pak, pán? Jen hajný, jen obyčejnej hajnej. A jak vidíš, toho času invalida. Zlomil jsem si na medarda levačku a teď se tady pajdám. Kam pak neseš ten stromek? Hezká jabloňka, ale dlouho takhle nevydrží. Já vím. Chtěla bych ji zasadit někam na slunce. Bylo jí dole trochu smutno. Můžeš u mě, nad hájenkou. Tam je stráň, světlá, horoucí. A kousek od ní teče potok. Tam bude jako v jabloňovém ráji. Jabloní je tam dost. Lepší by byla šestka. Ty tomu tak rozumíš. Spíš si hleď vaší zahrady. Nešáhli jste na ní od jara. Máš motičku? Půjč tady, panence, motičku, ať nemusím do stodoly. A možná jo, možná ne. Podívám se. To je sousedovi Stýna. Žijou s matkou vedle mě a obě jsou stejný. Líný, ale schánčlivý. Furt je musíš hlídat. Ale to víš, ve vsi je nás sotva 20 dohromady. Radši, aby byl klid a mír. Tady je ta motička. Ale vrátit. Je, děkuju. Já jen... Jdi, panenko. Týna ti ukáže, kde v druhé řadě místo. Lopatu. Bys neměla. Neměla. Měla si zříct za jinýmu. Nevadí. Vyberu to rukama. Týno! Pojď domů. A nekoukej. Co ti do ní? Teď já přijdu. Nějaká tulačka. Kdo to kdy viděl? Nosit si na potulku strom. Mordion. Co to je? Nějaký velký balvan, nebo... A vůbec to nejde ven. Jestli tu motiku zlomíš, tak ji zaplatíš. Neboj se. Počkej, už to jde. Nějaká truhlička? Nebo kovaná skříňka? To je poklad. Určitě poklad. Pusť. Co se tak staráš najednou? Půjčila jsem ti motiku. Bez ní bys na ten poklad nikdy nepřišla. To určitě. Mluvíš, že jo? Našli jsme to obě dvě. Jen žádný štráchy. Odklop víko a rozděluj. A proč bych to dělala? Moje to není a tvoje taky ne. Patří to hajnému. Zahrada je snad jeho, nebo ne? Ty trdlo, ty jsi se snad zbláznila. Dej to sem, slyšíš? Pusť mě, nesahej na to. Tam dej to sem. A tu třeštíte vy dvě, není vám hanba? Řvete na celou ves. Tu máte, pane hajný, to je vaše. Bylo to pod zemí na vaší zahradě. Ale našli jsme to my dvě, ona a já. Patří to nám na polovici. Že se nestydíš. Jenom si tady stála a koukala. Ani prstem si mi nepomohla. A teď bys... Počkejte. To je nějaká divná kastle. Co pak by to... Páni. To je drahocennosti na celý nový les. To ne. Motička byla moje. Já ti dám motičku. Tu máš, tady je, popadni a už ať tě tady nevidím a neslyším. To je nespravedlivý. To je nespravedlivý, hajnej. To je nespravedlivý. A tobě, panenko, moc děkuju. Tu máš, patří ti nález, ne? Tenhle ten prstýnek, ten ti bude slušet. Ale počkejte, hajný. To já nemůžu. Však si ho zasloužíš. Za poctivost. Pojď, vyspíš se ve stodole a ráno můžeš jít zas dál. Vy byste tomu dal. A co stromek? Musím přece zasadit tu jabloňku. Pro pána krále. Kde je? Nikde nic. Jen místo stromku tahle vandrovnická hůl a pěkná, okovaná, zatočená zrovna do ruky. To není možný. To určitě Týna. Ba ne, panenko, to ona ne, na tohle je moc hloupá. To spíš se udál s prvním soumrakem nějakej malej
Zázrak. Nejdřív truhlička a teď máš místo stromu procházkovou hůl, abys nešla do světa tak sama. Možná, že jo. Podívejte. Najednou se setmělo, že není pomalu vidět na krok. Byla noc. Byla tady nahoře ve stráních temná až do modra. Jen sem tam hvězdička, jen sem tam suchý třesk, jak větve v tichu tloukly o sebe. Marinka nemohla usnout. Myslela na ztracený stromek, myslela na špacírku hůl, kterou hned u večeře dala Hajnému, aby jí při zlomené noze užil víc než ona. Myslela na mladého pána, co je bez jména. Myslela na to, kde teď asi je. A při té vzpomínce, šťastné i tesklivé, náhle zaspala. Prosím tě, kam se ženeš? Co se na mě cpeš? Já se necpu. Vždyť to tu známe jak svý boty. Jo, chodím asi do Hajného stodoly každý den. Herkut, mámo, buď potichu. Už ji vidíš, poctivku? Jo. Leží tam ale na bričce. Dali tam pytle pod šejtrok. No tak ty, no prosím tě. No jo. Dávej pozor. A ti nevzbudíš. Ten prstínek bude asi volný. Říkáš, že ho nasadila jako nic. Jo, ale hlavně už nemluv, Herkut. Za chvíli bude svítat a... No, co to je? Jakoby někdo dupal. To by musel Hajnej. Prosím tě, kde pak? Slyším, až sem jak chrápe. Tak hlídej. Jo. Já ji ho dostáhnout z ruky. Podívej, tamhle je. Šajnuje i v té tmě. Říkám tě, mámo, pravý zlato. No jo, no jo, dělej ty, no, ať už jsme pryč. No, ne, má sevřenou ruku, ale půjde to. Jo, co mě to? Pust. Au, kdo je to tady? Pust, pusťte mě. Ne, dělej, jsem honem, mámo. Jo, přitiskni kří trochu. No, jo, počkej. Au, ona mě kousla. Pomoc, au. Mámo. Co se to tady? A vy za to, vy zlodějky, já vás. Ty mnou díkej! Tohle je tuze vykoumaná hůl. Co říkáte? Tu budete ještě zejtra sejtit. Já vám dám darem nice jediny. Panenko, není ti nic? Kde pak? Chtěli jenom ten prstýnek, ten jim leží v hlavě. Však já si to s ním ještě vyříkám. Pojď, pomalu už svítá, spát už asi nebudem. Jo, panenko, a tady máš tu hůl, patří jenom tobě. Na to ti dám krk. Proč mě? Protože začala dupat jen, co se k tobě přiblížili. Sama od sebe. Buch a buch a buch a štrádovala si to po celé světnici. Dokud jsem nevstal, nevzal ji do ruky a nešel ti na pomoc. To je divné. To je? Takže, Tomáš, pěkně si jich vem a já jdu uvařit snídaní. Vy? A co pak bych tady dělala já? Nakrájím koláč a uvařím nějaký čaj, chcete? Mám jenom bylinkový. Jsou tam nahoře v polici. Však už je mám. Páni, máte jich tady jako na krámě. Takže buď z meduňky, z jitrocele, z černého bezu, nebo z heřmánku. A počkat, to ještě není všechno. Vyber, na jaký máš chuť, mě šmakujou všecky. Ještě je tu šípek, třezalka, kopřiva. Na čaji tolik nezáleží. Cože?
Hlavně, že jsi mě oslovila podruhé, Márinko. Můj ty světe, až to ve mně překvapením hrklo. Mladej pane, ale radost mám na mou duši. To si v té krásné holi teďka zakletý? Ještě chvilku ano. Ale to víš, dlouho tu s tebou nebudu. Semhle támhle to přenáramně hlídá. Chvilku tady, chvilku tam. A dokud mě jménem neoslovíš po třetí. Tomu s tím tvým jménem vůbec nerozumím. Vždyť já ani moc jmén neznám. Václav, Vít, Josef, František, Ondřej. Však ty na to přijdeš. Věřím ti, Márinko. A nezapomeň si vzít tu hůl, Márinko. Počkej, počkej, mladý pane, počkej ještě chvilku. Vždyť já na tebe taky myslím, kudy chodím. Ty jsi mě volala, panenko. Sotva to bylo v kůlně slyšet. Čaj už je na stole, pane Hajny. Udělala jsem třezalku. Poté prej nejmíň smutno. Jestli se nepletu, z holí šla pana Máří vandrem prvně v životě. Však se jí taky zprvu spíše pletla. To až pak níž, jak zbíhala z vršků a jak se loudala hájkem i obilím, tiskla jí teple v ruce, točila s ní kymácivě v povětří, potichu, šťastná, že už není sama. Kam vlastně tolik pospíchala, ač měla času víc než dřív, ví pámbu. Vepředu nikde na obzoru nic. Jen přes most městečko a na rynku v něm jarmark. Krásačočka, jáhly, kroupy. No, bezelí. No, bezelí. Hamo, vem si na sebe šátek, ať tě Marinka nepozná. Po dvou groších jedna hlávka. Čerstvé zelí. Prosím vás, slečinko, můžeme sem k vám. Proč pak vy ne? Vždyť já se stejně jenom koukám. Nové zelí, kupujte si. Čerstvé zelí. Pro páníčka, já snad špatně vidím. Strejčku Matěj, jste to vy. Márinko, ještě si mě pamatuje. A ten kůň, že je to korálek od semhle támhle? Baže je. Ten den tě přece pan táta hnal ze vera. Vím, už je to dávno. A udělala jsi tenkrát dobře, Márinko. Moc dobře. U nás je od té doby jak ve větrném kole. Copak? Chybí vám mladý pán? Víš, že máš svatou pravdu? Teď, co je statek na spadnutí, pan tátovi se po synovi stejská. Na spadnutí? Žďárskej dvůr? Bá, Márinko, jak ti povídám. Ale pojďme kus dál. Ty dvě báby v šátcích nastavují uši, div jim neulítnou z drdolu. Ale jděte, co by z toho měli. Korálek je holka jediný, co pan táta vyzudil. Co se stalo? Nějaká pohroma? Jo. To je nejsprávnější slovo. Pohroma. Koně začaly stonat a chřadnout jeden po druhém. Pán je ani nestačil prodávat. Uřkl je někdo? Holčičko, pán Bůh ví. A když zůstal na žďáru jen korálek... Jednou v noci chytili stohy za zdí vysokánským plamenem. Pro pána. A od něj stáje, maštale a skoro půlka dvora. Bylo to učiněné neštěstí. A abych řekl pravdu, hlavně s naším pánem. Toho je od té doby taky sotva polovic. Chodí po polích, chodí po lesích. Přihrbený, nepřítomný. Všecko, jak by mu jedno. A... O mladém pánovi nevíte nic? Nic. A na jeho křestní jméno jste si asi taky nevzpomněl? Nevzpomněl, Marinko. A teď jsem tady, abych prodal i koráka. To snad ne. Jo, aby měl statkář na to nejnutnější. Jenže ho krasavečka nikdo nechce. Pán řekl, nesmíš jít pod 40 zlatých. Kdo pak by je tady vzal?
Ale ten kůň je, strýčku, přece jenom na výměnu za syna. Taky mě to napadlo. Jenomže holka na Žďáru je teď tuze málo času na někoho čekat. A co kdybych si korálka od vás vzala já? Dala bych vám za něj tenhle prstýnek. Proboha, ukáž. Márinko, kde jsi ho... Dostala jsem ho darem, Matěji. A je celý ze zlata, takže ho pěkně uschovejte pod kabát a já si vezmu koně. A neproděláš na tom? Prsten má jistě větší cenu než 40 zlaťáků. Neměla jsem nic, nebudu mít zas. A tenhle koníček mi možná správně odkrokuje cestu. Počkejte. Tady jsem si opřela hůl. Nebral jste ji? Co bych já zholí? To je divné. Dala jsem ji k Tarásku. Tadyhle ale leží nějaký bič. Podívej. Je pěkný. Květovaný. Ke korálkovi bude pasovat. Márinka v ruce uzdu od korálka šla zvolna z trhu a pořád se nevěřícně ohlížela. Kde je ta hůl? A co s tím krátkým bičem, vyšňořeným květinkou a pentlema? Vždyť kůň jde přeposlušně jako hodinky, stačí mu říci slovo a už obrací se po směru. Na co ten karabáček? A pak to jméno, to jí v úvozech, v úžlabích zdržovalo i v chůzi. Mrak nad ní modře plul, zlehka si švihala do kroku bičíkem a vpředu bílý kůň se mlčky obracel po její tiché mluvě. Michal, Jakube, Lukáš, Josef, Václav, Filip... Au! Nemůžu na ní šlápnout! Musíte mě vysadit na vozej. Jo, to víte, že jo. Vy si sednete na vozejk a já ho pak sama potáhnu na kopec. To určitě. A co teda? Mám snad skákat po jedný. Hej, co se stalo? No, klid, korálku. Ale tady sousedka vyvrkla si nohu tamhle v tom obláskovém kamení. Je, to jste vy. Stáli jsme přece vedle sebe na trhu, poznám vás podle těch šátků. Ano, všecko jsme prodali. A teď taková smůla. Bolí to jako čert. Nepomohla byste nám. Jen na ten vrcholek. Pak už ji uvezu sama. Pak už to máme pořád jenom z kopce dolů. Víte co? Vysadíme k motru na koně a vy ji vyprovodíte nahoru. Ale já... Nebojte se, je jako beránek. Já tu zatím počkám u vozejku, vy se vrátíte a spolu ho pak vytáhneme na vršek. Je, to byste byla hodná. Ano, pámbiček vám to na 100 000krát odplať. Snad z toho koně nespadnu. Však půjdu při tobě. Pojď! Mohla bych si půjčit tady tenhle ten krásný bič? Jo, ale žádné strachy. Půjde jako na klíček. Korálek je dobrá. Já jen tak pro jistotu. Je, koníčku! Radši k motra neslézejte. Počkejte, až tam budeme všechny. Žádný strachy, dušinko. My už si sami poradíme, co, matko? No, podívej. Jsem jako rybička. Sama si na to, tata, se sednu. Koukni. Pro pána, vždyť to jsou... Co troubíš? Ty nás nepoznáváš. No, a co tak?
Hele, bez šátku. Týna a její matka. Jsem to ale praštěná. Prstýnek si dát nechtěla, tak si dala aspoň konička. Vy zlodějky, vy podvodnice. S Bohem, ten vozejk si nech na památku. Zapřáhni se a jeď. A my taky jedeme. Hie, Šimle, hie. Týna škubla korálkovou uzdou, matka ho hrubě poplácala po zadku. Jenže kůň nic. Jenom se ohlíd dolů po Márince a pak stál a stál. Ať hrozili, ať křičeli, ani se nehnul z místa. Co? Ty budeš trucovat? Počkej, matko. Zkusíme ten karabáček. Nechte ho! Slyšíte? Jestli ho uhodíte! Tak ty nepůjdeš. Ty máš tvrdou hlavu? Tak já ti ukážu. A Týna třikrát švihla koně po nohou, až sténavě to hvízlo. V tu chvíli kdeco zmlklo. Jen dlouze naříkavě zaržál bílý kůň a náhle vzepjal se, vzpřímil se na zadních a začal tlouci kopyty do čistotného vzduchu. A to nebylo všechno. Květovaný bič se náhle cukl Týně z ruky, zvedl se tetelivě v povětří a jen tak sám od sebe, jak by jím kdo si mával v prvním stmívání, rozmáhl se po Týně a rozmáhl se po matce. Div, že si v pomateném kalupu stačili přikrýt vyprášené sukně. Au! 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 Pomoc! Mamo! Pomoc! Mamo! Au! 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 Pomoc! Au! Pomoc! Ano, po štípkách se smrákalo. A ty dvě lstivé ženské, kde si předaleko už jen tichounce sténali. A bičík, samá pentle, odpočíval na zemi, jako by se nic nestalo. Zbyla jen Márinka, oči z těch divů navrch hlavy, jak pospíchala na vrchol k opuštěnému koni. Korálku, ukaž, co ti udělali. Hrom, aby do nich... Máš to do krve. Ale neboj se, převážu ti to šátkem. A pod něj dáme lupen z jitrocele a kousek heřmánku. Děkuju, Márinko. Já věděl, že to dokážeš. Mladej pane, kde se tu bereš? Stačilo jen třikrát oslovit mě jménem. Jak to? Co jsem řekla? A pod něj dáme lupen z jitrocele. A kousek heřmánku. Počkej, ty jsi heřman, viď? Heřman, heřmánek. Prvně si řekla, že se stromek dusí v heřmánku. A pak ty čaje u Hajnýho. Z meduňky, z bezu, z heřmánku. Moc ti děkuju, Márinko. A jestli mě vezmeš sebou, budeme chodit po světě na dosmrti spolu. Heřmánku, to přece nemůžeš. Nemůžu. A proč? Musíš domů. Otci se po tobě stejská a žďárský dvůr se vám celý rozpadá. Ale mě se nechce. Já vím, jenže korálek je jenom půjčený. Zrovinka jako ty. Takže jdi za semhle támhle, ať tě vrátí tátovi. A já zatím za ten čas odvedu na žďár korálka. Márinko, počkej ještě. Heřmánku, loučíme se jenom na chvilku. To přísahám ti při jablonice, při holi i při biči. Změnil se, proměnil žďárecký grunt i dvůr,
kdys nejbohatší ve vsi, prázdno v něm, pomlklo, sem tam někde syrý šramot, sem tam někde pes či kočka v dlouhatánském stínu. Jenom ta vrata vpředu do kořán, jak dřív, aby vidět celou náves, aby slyšet, kdyby někdo dovandroval do vsi. Pro pána, Matěji, podívej. Jéminku, korálek. Kouchni, jak se blejská. A přišel sám. Ba ne, pane, to já ho přivedla. Ty? Co jsi zač? Já? Já jsem ta holá holota, kterou jste tenkrát vyhnal šupem ze vrat. Už si nepamatuju. Ale my ano, hospodáři. My všichni kolem, co tu žijeme s tebou, si to pamatujeme doslova. Všichni tři, Márinka, statkář, Matěj, ohlídli se po hlase a všichni úžasle hnuli se o krok blíž k návsi a k lesíku, odkud se v padajícím slunci blížili ti dva, co spolu kdysi takhle odcházeli. Vysoký muž celý v černém, zvaný Semhle támhle, a žďárský mladý pán. Řekla ti tenkrát, že je hanba vyhandlovat syna za koně. A ty jsi ji poslal pryč, ač měla svatou pravdu. Syn není na výměnu ani na prodej. Možná to už sám víš. Žďárecký pan táta jakoby neslyšel, jenom jim po kouskách šel vytřeštěně vstříc a když byl blízko, rozpřáhl obě ruce. Hezmane, táto, vidíš? A já se bál, že už si zapomněl mý jméno. Takže ti vracím syna, hospodáři. Střes si ho líp než dřív. Mohl by ti utéct zrovna tady s tou, co ti ho našla v širém světě. Márinko. Hermánku. A byla skoro tma. Brunátní pozdní den. A semhle támhle nasedl na koně a dal se pozvolna návsí a krajinou, co před ním klekala, co před ním po špičkách došera couvala, až už nic nezbylo na temném obzoru, až kdesi daleko v tenonkém pozoru jen černý jezdec, bílý kůň.